Již šestý ročník soutěže Železný hasič se konal v závěru poslední říjnové dekády ve Veltrusích. V úvodních instruktážích závodníků zazněla informace o tom, že trať byla koncipována podle pravidel Mezinárodní hasičské soutěže TFA. Zkrátka TFA pochází z anglického sousloví a v překladu znamená nejtvrdší hasič přežije. Jedná se o soutěž, kde se závodníci utkají v disciplínách, ve kterých hrají hlavní roli svaly, výdrž a především nervy. Startující přišel pozdravit Radek Modes, starosta okresního hasičského sdružení v Mělníku. Hasiči jsou primárně vlastně určení k tomu, aby pomáhali chránit životy osob a zvířat a potom majetek na třetím místě. A důležité je, aby byli pro tuto odbornost připraveni. A tahle ta akce konkrétně, tahle ta akce ve Veltrusích je taková, která připravuje ty hasiče pro ten fyzický výkon. A tyhle ty akce my máme na Mělnicku, máme jich více a jsou to akce, které vlastně jsou hlavně požární útok, který má svůj význam při hašení, ale tyhle ty akce zrovna provizují ten fyzický výkon těch hasičů. Takže si myslím, že to je úplně perfektní a hlavně se stmelují lidi dohromady, kteří tu hasičinu dělají a dokážou pak pomoci. Soutěž přeznamenal slavnostní nástup všech startujících. U vstupu do budovy Veltruské hasičárny symbolicky zahořily dýmovnice. V mlženém oparu nastoupilo 38 hasičů, včetně profesionálních a také tři ženy. Nejvzdálenější tým byl z města Vlašimi. Já vám přeju hodně štěstí při dnešním sportovním zápolení. Jsem rád, že tahle ta soutěž tady vznikla a děkuji veltruským hasičům za jejich přičinění. Je důležité, aby jsme věděli, jaký borce máme, jaký borce nám můžou pomoct zachránit životy a majetky. Děkuji vám všem, kteří se zúčastňujete a přeju vám hodně štěstí v zápolení. Soutěž se rychle rozběhla a nejlepší soutěžící ji zdolávali v rozmezí mezi 3 až 4 minutami. A jaké byly dojmy jednoho z účastníků? Loňská trať a letošní je tam rozdíl hlavně v délce, co se týče naběhání. Jinak překážky byly stejně, byly trošku jinak uspořádány, což v některých případech bylo lepší. Jinak náročnost asi stejná, akorát ten běh byl kratší. Takže já jsem hned škoprtl na první překážce, kdy jsem vlastně přeskakoval kladinu. A potom začal jsem pocitovat, že mi dochází síly vlastně, když jsem vzal kladivo a bouchal jsem do pneumatiky a následně jsem přecházel na kladinu, tak tam už jsem cítil, že síly ubývají a posléze jsem běžel na žebřík, kde jsem zvedal závaží, tak tam už to bylo náročné. Soutěž pochází původně ze Spojených států amerických, kde vznikla na počátku 90. let 20. století. Ve velmi krátké době se tohle zápolení přeneslo i na jiné kontinenty. Spočívá, jak ukazují reportážní záběry, v 11 absolvovaných disciplínách. Překážky hasiči zdolávali s kompletní výbavou bez nasazené masky. Nejdříve překonávali dřevěnou bariéru. V rychlém rytmu vystupovali s naplněnými kanistry na schůdek. Následně smotávali hasičské hadice. Prolézali se závažím dekontaminačním tunelem. Převraceli pneumatiku od traktoru. Přemístěvali těžkou figurínu zraněné osoby. Na trati boucháním velkým kovovým kladivem posouvali pneumatiku osobního vozu a hned běželi do hammerboxu, kde museli 20x uhodit do podlážky i stropu ocelové konstrukce. Se zbytkem sil vyběhli na lešení, aby tu zdvihli na plošinu dvě závaží na laně a následně vyběhli do prvního patra hasičárny. V cíli, většinou naprosto vysílené závodníky, čekali časoměřiči. Vítězem kategorie 41 let a více se stal Milan Hlavička ze sboru dobrovolných hasičů Vlašim časem 4 minuty 1,82 sekund. Kategorie 18 až 40 let ovládl Tomáš Sirotek z SDH Doubek s časem 3 minuty 7,47 sekund, který se stal zároveň celkovým vítězem 6. ročníku soutěže. A mezi ženami byla nejlepší Adéla Šanková z SDH Vlašim s časem 3 minuty 31,54 sekund. Tak u hasičů jsem teprve 7 měsíců u SDH Veltrusy. Přišel jsem vlastně, že mě zajímá i spolupráce s dětma, která tady vlastně je a dobře pokračuje. Ty mi to pan Milan Tyral i nabít a současně teď děláme nějaký jakoby nácviky na nějaký soutěže, které jsme se zúčastnili minulý týden, 13. 10. v Libiši, kde jsme se umístili
v jednotlivcích na nějakých slušných místech. Hasičina mi dává trošku víc síly, že můžu ukázat dětem, že když dorostou a budou také cvičit, že na to, co se teď probíhá tady ve Veltrusech, velký železní hasič, že to i zvládnou. Že to není jako o nějaký jakoby síle nebo to, ale odnout srdci se zúčastnit a doběhnout to až do konce a i za podporu všech ostatních veltruských jsem rád, že jsem to zvládnul. Šestý ročník soutěže pro fyzicky nejvyspělejší startující se uskutečnil v rámci Dne veltruských hasičů, kdy například městem defilovaly hasičské vozy všech přítomných týmů a starosta Veltrus magistr Filip Volák oficiálně předal jednotce sboru dobrovolných hasičů nové zásahové vozidlo SAS-32 Tatra 815.